Ať si nám chce, kdo chce, věří, Stamont už je v Jaroměři, Stamont nové stavebniny v Jaroměři. Přidejte se k nám a navštivte nové stavebniny Stamont v Jaroměři. Největší vzorkovna zámkových dlažeb a zahradní architektury v regionu i kompletní stavební materiály a příslušenství pro stavby a rekonstrukce. To jsou stavebniny Stamont. Najdete nás v Rychnově, v Dobružce a v Náchodě a nově taky u Hlakáče v Jaroměři. www.stamont.eu